Hezký dobrý den, dámy a pánové, za společnost XTB vás zdraví Tomáš Cverna u dalšího týdne na trzích. A předtím, než se podíváme na to, jaký ten červencový týden byl, konkrétně první červencový týden, tak věnujte prosím pozornost následujícímu upozornění, disclaimeru, který upozorňuje na rizika spojená s investováním a především obchodováním CFD kontraktů. A myslím si, že můžeme jít na to. Další týden, další all-time high na akcích, aktuálně S&Pčko nad 5600 body, znamená, že v tom prvním červencovém týdnu index vzrostl asi o 1,3%. Jedná se o poměrně solidní zisk, který byl dán převážně narativem, že špatné zprávy jsou dobré zprávy. Jak už je tradicí, tak v prvním týdnu v měsíci vychází vždy data z trhu práce, která ovlivnila obchodování právě na akciových indexech. A já si myslím, že se na to asi můžeme rovnou podívat, jak to všechno dopadlo. Co se týká těch jednotlivých zveřejnění, tak samozřejmě většina těch dat ukázala stejný trend, a to, ať už je to Challenger Job Cuts, to znamená index, který poukazuje na snížení počtu pracovních pozic, respektive poukazuje na propouštění, tady nárůst o nějakých 20%. V případě ADP reportu, tak tady přišla sice silnější revize, ale opět pokles dat, respektive pokles počtu pracovních pozic, který byl i pod konsenzus, a to nám potvrdili technicky vzato i data, která byla zveřejněna jako pokračující jobless claimsy, to znamená tady tedy nárůst, to znamená oslabení trhu práce, a to jak u těch pokračujících, tak u těch klasických, u těch initial, to znamená, že tady se pohybujeme na vyšších úrovních a aktuálně není moc důvodů k tomu pohybovat se níže. Nicméně, co bylo důležité, troufnu si říct nejdůležitější v rámci celého týdne, tak to bylo zveřejnění NFP, non-farm payrolls, které na té, řekněme, meziměsíční bázi, respektive vůči tomu odhadu na meziměsíční bázi, tak zaznamenali růst o 206 tisíc, což se může zdát poměrně dost, nicméně předchozí vysoký přídavek 272 tisíc byl revidován směrem dolů na 218. To znamená, že už se nám tady krásně vykresluje ten klesající trend, respektive trend, který naznačuje oslabení trhu práce. Ještě počkáme, než mi to tady Bloomberg nabídne. Co se týká ještě těch předchozích revizí, tak tam došlo taktéž k revizi směrem dolů u těch dubnových čísel. Domnívám se, že to stejné nás bude čekat v příštím měsíci u těch květnových. To znamená, že budeme moci sledovat klesající trajektorii toho přídavku pracovních pozic, což samozřejmě v době, kdy ten trh funguje na tom, že dobré zprávy jsou špatné a obráceně, tak toto je dalším potenciálně hnacím motorem pro růst akciových indexů, protože trh bude nějakým způsobem vyhlížet dřívější snížení úrokových sazeb. Ještě co se týká toho reportu jako takového, tak jsem tady vysledoval poměrně zajímavou věc, která má souvislost i s tím, co nás bude čekat v tom druhém červencovém týdnu, a to sice zveřejnění inflace. Tady mě nejvíc zaujala oblast leisure and hospitality, kde vidíme, že bylo přidáno pouze 7 tisíc pracovních pozic, přičemž léto je zrovna jedno z těch období, které by mělo být sezóně silnější. A vidíme, že v loňském roce, to znamená June 23, to bylo přídavek ten meziměsíční nějakých 60 tisíc. To samé pak máme možnost vidět v těch měsících předchozích.
A tady máme jasný náznak toho, že v sektoru služeb se začíná něco dít. A toto může být jako jeden z klíčových indikátorů před zveřejněním americké inflace CPI, která dnes víceméně stojí pouze na tom sektoru služeb. To znamená, že už ta slabší data, která přichází právě ze sektoru, který se na té inflaci podílí výrazným způsobem, tak může indikovat nějaké potenciální dezinflační tlaky. Samozřejmě v rámci té inflace CPI záleží hodně na tom, jak se bude vyvíjet ta složka shelter, znamená to v úvozovkách imputované nájemné, respektive cena bydlení, která je víceméně rozhodujícím faktorem. Nicméně tady už zaměstnanost v rámci sektoru služeb tak nějakým způsobem nám dává najevo to, co by se mohlo, nebo co se vlastně odehrává v tom samotném sektoru služeb. A v okamžiku, kdy nám klesne poptávka a už dochází k tomu propouštění, tak ta situace není úplně ideální. Toto víceméně potvrdili i data ISM PMI, kde vlastně output v rámci sektoru služeb se dostal do kontrakce a tím začal vlastně nový trend, chceme-li, protože dříve ten trend byl takový, že sektor služeb v tom outputu spíše rostl. Teď už i ta předstihová data ukázala, že se nám sektor služeb nějakým způsobem zpomaluje a při potvrzení i právě těmi daty ze zaměstnanosti, tak to ve mně vyloženě evokuje pocit, že bychom se mohli dočkat nějakých dezinflačních tlaků, nicméně na to si budeme muset počkat. Ještě v rámci těch dat NFP, tak byla zveřejněna míra nezaměstnanosti, která byla poměrně překvapivě na úrovni 4,1%. Znamená, červen byl třetí měsíc v řadě, kdy rostla míra nezaměstnanosti. Toto je zajímavé obzvláště z toho důvodu, že Fed jako v té poslední prognóze očekává, že by míra nezaměstnanosti v letošním roce mohla být někde na úrovni 4%. Viděl jsem jeden odhad v Bloombergu, který ekonomové, respektive ekonomové, kteří jsou přímo z Bloombergu, tak odhadují, že by míra nezaměstnanosti mohla dosáhnout na konci roku 4,5% a nějakým způsobem se už podle toho jejich odhadu pohybujeme za takovým tím bodem zlomu, takže v uvozovkách by mohlo být už jenom hůř, což samozřejmě opět je pozitivní zpráva pro nějaký vývoj inflace, protože se takhle nějakým způsobem minimalizují ty proinflační tlaky. V neposlední řadě pak ještě v rámci NFP byla zveřejněna hodinová mzda meziměsíčně, meziročně. Nám to nevytvořilo nějaké překvapení a došlo k poklesu tempa růstu, což vylučuje vznik nějaké mzdově inflační spirály. Nicméně tady ta čísla oscilují mezi 0,3 a 0,4. Tady v tom případě tam to tempo růstu mest na meziroční bázi zase lítá kolem 4%, to znamená, nedošlo k nějakému výraznějšímu útlumu a tak je za mě složité tvořit z toho nějaký konkrétní závěr. Co se týká pak výhledů na snižování úrokových sazeb, tak trh vlastně inverzně v té reakci, to znamená akciové indexy up, nějaký risk on sentiment a vidíme tady i nárůst pravděpodobnosti na snížení úrokových sazeb, která ale vyskočila oproti tomu předcházejícímu týdnu, můžeme říct, nějaké menší míře, o nějakých 6 bazických bodů.
Ve čtvrtek byl ve Spojených státech svátek, nicméně od té doby tam došlo po zveřejnění NFP k nárůstu té pravděpodobnosti o 3 bazické body, to znamená, že trh aktuálně počítá se 2 sníženími, protože vkládá velkou pravděpodobnost v to, že trh práce bude nadále oslabovat a mohl bych se dostat na tak slabé úrovně, že by to Fed nějakým způsobem mohlo přimět k tomu, aby došlo vlastně k nějakému dřívějšímu snížení úroku. Nicméně důležité bude vnímat to, jak se vyvíjí inflace. A samozřejmě už se vracíme k tomu, co jsem tady říkal. Myslím si, že ten inflační print v tom příštím týdnu by měl být spíše nižší než vyšší, a to navzdory tomu, že například ceny některých komodit rostou. A ještě bych tady chtěl ukázat jednu věc, která se může dost dobře podepsat na zpomalení toho dezinflačního trendu, a to sice náklad na přepravu. Tady mám index Shanghai-Rotterdam, ale spíš lepší bude index Shanghai nebo ten Freight Index Shanghai Los Angeles, kde ten trend je velmi podobný. Ty křivky jsou prakticky úplně stejné. Tolik asi k makru a k výhledu ze Spojených států. Bychom se mohli trošku zaměřit na Evropu, a to konkrétně na britský akciový index. A tady rovnou můžu ukázat v X-Stationu. Když si to dám tady na denní bázi, pardon. To můžu překliknout tady v rámci Bloombergu. Tady vidíme vlastně výkon akciového indexu FTSE 100, což je vlastně britská stovka, která během uplynulého týdne vzrostla o 6%. V pátek sice mírně korigovala, nicméně tady je potřeba zmínit, že ve Velké Británii byly parlamentní volby, ve kterých neuspěli aktuálně vládnoucí konzervativci, a dojde tak ke změně vládnoucí garnitury, kdy otěže přeberou opoziční laboristé, což je výsledek, který se víceméně očekával. Nicméně, když se podíváme na dluhopisový trh a konkrétně na výnosy desetiletých státních dluhopisů Velké Británie, tak zhruba někdy v pátek ráno po už, řekněme, oznámení výsledků, tak došlo k poklesu výnosů o nějakých 5 bazických bodů do pátečního odpoledne. Trh tedy zvolení laboristů vnímá jako velmi pozitivní, protože to indikuje stabilitu politické scény ve Velké Británii. Znamená, trh si myslím, že zareagoval i na to, že prakticky Británii nečeká to, co se aktuálně děje ve Francii, znamená vyvolání nějakých mimořádných voleb předčasných. Dále si myslím, že ten aspekt toho posílení, respektive poklesu výnosů, tak je dán i tím, že jedním z programových priorit nebo jednou z opravdu velmi významných částí toho laboristického programu, tak bylo snížení deficitu státního rozpočtu, který je aktuálně někde snad na trojnásobku nebo čtyřnásobku toho, kde byl v roce 2007. S tím, že v rámci toho akciového indexu posílili akcie homebuilders společností, to znamená nějakých developerských stavebních firem,
a to hlavně kvůli tomu, že laboristé kladli tlak na to, aby tekly další investice do bydlení, což samozřejmě sentimentálně těm akcím velmi pomohlo. A v případě výhledu na úrokové sazby, tady ta otázka je stále relativně otevřená tím, že dojde k prvnímu snížení až v době po volbách, tak to nikoho nemohlo zvýhodnit ani znevýhodnit. Aktuálně se diskutuje snížení v srpnu nebo v září s tím, že inflace aktuálně je u inflačního cíle, nicméně velkým problémem stále sektor služeb. Takže bych se nedivil, kdyby k tomu prvnímu snížení Bank of England dospěla až někdy v tom podzimním období, tedy v září, což bude den po zasedání amerického Fedu, který by taky pravděpodobně už v té době mohl přispěchat s nějakým prvním snížením. Když jsme byli u těch dluhopisů, tak bych u nich možná ještě chvilku zůstal, a to sice s výhledem na výnosy státních dluhopisů v Číně. V Číně totiž čínská vláda, respektive strana, vyhlásila, že je připravena skrze fondy, respektive skrze banky, začít prodávat další kolo státních dluhopisů. To znamená, chce díky emisi dluhopisů nějakým způsobem získat kapitál na další stimuly, které chce provádět v rámci té své ekonomiky, na což samozřejmě výnosy zareagovaly negativně nárůstem o nějaké dva bazické body. Je to u toho desetiletého, u té desetileté splatnosti. Samozřejmě velké zadlužení je, nebo růst zadlužení nějakým způsobem je problém, nicméně tady je to vykoupeno nějakou vidinou toho, že by mohla být znovu nastartována ekonomika. Co se týká té velikosti, tak by mělo jít o nějaké stovky miliard čínských juanů, což je ekvivalent nějakých desítek, řekněme vyšších desítek miliard amerických dolarů. A toto samozřejmě má implikace i do akciového trhu. Tady mám připravený jeden graf, který vlastně poukazuje na to, že i přesto, že došlo k nárůstu výnosů na dluhopisech, tak se, řekněme, equity risk premium, to znamená riziková prémie na čínských akcích, drží na rekordní úrovni ve srovnání s dalšími asijskými ekonomikami. Znamená, že i toto naznačuje, že čínské akcie jsou velmi levné, a samozřejmě toto je vykoupeno, respektive toto je důsledek velké nejistoty právě v té politické oblasti, protože čínské akcie se mohou zdát být zajímavé valuačně nejen z tohoto úhlu pohledu, tedy nějakého relativního srovnání akcí s dluhopisy, ale taktéž i kvůli tomu, že firmy aktuálně plánují takový ten pozitivní proakcionářský přístup tím, že vykoupí další akcie svých společností, a samozřejmě čínská vláda přispěchá s ekonomickými stimuly. Dále je potřeba ještě zmínit, že není to zas tak špatné ani z hlediska nějakých vyhlídek čínské ekonomiky, minimálně těch krátkodobých, protože v tom uplynulém týdnu byl zveřejněn ještě index Caixin pro zpracovatelský sektor a i pro sektor služeb. Výroba podle toho PMI vzrostla nejrychleji za poslední 3 roky a poukázala vlastně na dobrou
poptávku jak domácí, tak zahraniční, a to hlavně u těch menších firem. Vedle toho byl zveřejněn ještě oficiální vládní průzkum PMI, který poukazuje na to, že větší státní firmy na tom nejsou tak dobře. To znamená, dochází k nějaké nerovnoměrné recovery. Nicméně je potřeba dodat, že tady hraje velmi výraznou roli metodika, a to sice ten Cyshin pokrývá více spotřebitelské a exportní firmy, zatímco ten klasický PMI pokrývá spíše, nebo ten státní PMI pokrývá spíše basic materials firmy, to znamená firmy ze sektoru základních materiálů, to znamená producenty cementů, zpracovatele ropy a tak podobně, kteří mají nebo nemají úplně ten přímý přesah na toho čínského spotřebitele. Nicméně tady podle toho měřítka, tak se zdá, že se ta situace v Číně začíná mírně zlepšovat. Nicméně uvidíme, nakolik bude růst důvěra v Čínu poté, co přijde vlastně s těmi aktuálně naplánovanými balíčky podpory. Ještě bych dodal poslední nějaká makrodata, a to sice z České republiky. Tady za zmínku stojí PMI, které bylo o něco slabší, zhruba na stejné úrovni v rámci odhadu. Co se týká pak maloobchodních tržeb, tak ty zvolnily tempo růstu i navzdory tomu, že v měsíci dubnu došlo k revizi dat směrem nahoru. Ta data indikují to, že dochází pravděpodobně k pomalejšímu rozpouštění zásob doma, pardon, ne zásob, možná tak peněžních zásob, ale úspor domácností, které samozřejmě tímto svým přístupem nějakým způsobem pomáhají trošku té centrální bance a nezhmotňují nějaké proinflační riziko. Samozřejmě je to pouze jeden měsíc, kdyby ta utlumenější data byla i v závěru roku, tak si myslím, že už z toho můžeme něco usuzovat. Na druhou stranu je potřeba brát v potaz to, že Čechům reálně rostou mzdy, inflace je nízká poblíž inflačního cíle centrální banky, takže apetit nebo ta chuť obecně spotřebitelů nakupovat, tak bude velká, a to se samozřejmě propíše i do výkonu jednak maloobchodu, ale taktéž do případně zhmotnění těch zmiňovaných proinflačních rizik. Dobře, to si myslím, že by z makra mohlo být všechno, a pojďme se podívat na pár věcí, které mě zaujaly u firem. První věc, to je takový už evergreen, bych se to nebál nazvat, a to sice řešení soudních sporů Google a řešení soudního sporu ve věci vyhledávače Google v Safari Apple, protože v pátek vyšla zpráva, že v jakých následujících měsících by měl soud ve Spojených státech rozhodnout nějakým způsobem o budoucnosti Google v Safari. Pro přiblížení té situace, Google platí ročně asi 20 miliard dolarů Apple, aby si zachoval status výchozího prohlížeče pro Safari, který je už v iPhonech automaticky nainstalovaný. A samozřejmě tím, že má tam nějakou výhradní pozici, za kterou si platí, tak soudy toto vzhledávají jako omezování hospodářské soutěže, což samozřejmě je nepřípustné, a snaží se tak nějakým způsobem ten Google odstavit od toho zdroje, který má v podobě toho výhradního postavení u Apple. S tím, že Google samozřejmě se snažil nějakým způsobem optimalizovat tu svoji pozici, a právě
snížil takovou tu nezávislost, respektive možná bychom to mohli nazvat jako cílenost těch spotřebitelů, těch uživatelů z nějakých 30 na 25%. Tak a ještě můžeme kouknout rychle na nějaké věci z automobilového průmyslu, konkrétně na Teslu, která zaznamenala v tom prvním červencovém týdnu rally nějakých 25% a nějakým způsobem odepsala, je to většina, téměř všechny letošní ztráty, když se ty akcie pohybovaly někde kolem 170 dolarů za kus. Důvodem toho je samozřejmě zlepšení nebo zvýšení počtu dodaných automobilů. Tady to uvidíme i v tabulce v číslech. Mezikvartálně, nebo Tesla hlásila mezikvartální nárůst dodávek automobilů o nějakých 15%, to znamená nějakých 444 tisíc. Takže meziročně je asi 8% pokles, nicméně už je to nějaká známka toho, že se situace na tom EV trhu začíná zlepšovat, nicméně tím, že ten trend netrvá nějakou dobu, tak o té udržitelnosti zatím nemůže být řeč, to znamená, je to takové číslo, na které trh zareagoval, protože teď v době, kdy Tesla odepisovala desítky procent od začátku roku, tak byl velmi skeptický k tomu, jak by se to mohlo vyvíjet dále. A tak sebelepší číslo je pro trh v jistých ohledech uklidňující. Takže právě na dodávky, nebo na ten, ty lepší dodávky na, ty, na ten větší počet, tak zareagovaly akcie pozitivně. Další věc, která hýbala akciemi, tak to je spíše sentimentální záležitost ohledně výhledu obchodování, respektive fungování Tesly v Číně, protože podle čínské vlády v jedné provincii, tak si státní zaměstnanci mohou koupit Teslu Model Y, což dříve nebylo možné. Znamená, že i tady došlo k jistému uvolnění některých dřívějších restrikcí a tak ty akcie samozřejmě reagovaly pozitivně, protože ten výhled je nastaven na to, že je tam potenciál většího dosažitelného trhu. Tesla sebou stáhla nahoru i akcie výrobců, polovodičů, kteří jsou víceméně závislí na těch dodávkách pro automobilový průmysl, pro EVčka, a tím je například Onsemi, o kterém jsme se tady bavili v jednom z těch předcházejících videí, a kde jsem někdy od začátku roku v prvním kvartále otevíral pozici. Ještě, co je zajímavé u té Tesly, tak je to, že ti státní zaměstnanci si mohou koupit Model Y, což je zrovna model, proti kterému chce NIO vést cenovou válku, a to v té podobě, že ve třetím kvartále bude dodávat ten svůj elektromobil s cenovkou o 10 000 dolarů nižší, než je cena Modelu Y. O tom jsme se taky už dříve zmiňovali. A toto zase je jedna z věcí, která tlačí na NIO. Já to tady asi můžu ukázat rovnou v X-Stationu na nějakém kratším timeframeu, respektive od začátku týdne. Tak jsou nějaké zisky, a to i přesto, že došlo k oznámení této zprávy. Dále NIO potvrdilo to, že odstoupil CFO k 5.7., to znamená v pátek. A
akciemi tady v té, řekněme, páteční svíčce, která je zhruba 5% pokles, tak je zaceněno i to, že NIO bude muset zvýšit ceny svých automobilů, které budou dováženy do EU, a to hlavně kvůli clům, které byly schváleny do výše až necelých 38%, tam je to rozmezí nějakých 17 až 37, 38. Takže tady to vypadá tak, že NIO povede cenovou válku v Číně, bude prodávat levnější auta než Tesla, na druhou stranu bude muset zvyšovat ceny v Evropě, aby tam propsala nějakým způsobem to clo. Ještě se pojďme podívat na něco, co jsem tady neukázal minulý týden, protože to do Bloombergu naskočilo až v pondělí. A to sice insider transakce na akcích ČEZu. Tady jsou dvě malé transakce jednoho manažera. Tady je to nějakých 40 akcí, tady je to pak 591, to znamená 630 akcí bylo prodáno s nějakou cenou kolem 900 korun. To si myslím, že pro dnešek bude asi všechno. Dámy a pánové, já vám děkuji za sledování dnešního videa až do konce. Pokud se vám naše tvorba líbí, tak klikněte prosím na like, případně na odběr, a budu se na vás těšit zase někdy příště. Na viděnou.